Plzni na Lochotíně se připravuje první rukodělný bazar. Akce určená pro všechny zručné i ty méně zručné obyvatele Lochotína. Bazar bude mít své logo a navštívit ho mohou i obyvatelé jiných městských obvodů. Předběžný termín máme 11. dubna. Určitě tento termín bude včas zveřejněn i včetně časového harmonogramu. A měla by tam být prezentace nejrůznějších technik ručních prací, to znamená odpletení, vyšívání, výroba šperků, malování na hedvábí, patchwork a tak dále. Budou moci lidé si také z těchto technik něco moc na tom bazaru zkusit? To zatím projednáváme. Uvažovali bychom, že bychom tam udělali takový koutek, kde by byla nějaká názorná prezentace, jak k některým technikám přistupovat, ale je to všechno v přípravné fázi, tak ještě uvidíme, jak se to všechno podaří. Bazar proběhne v Totemu v Plzni na Lochotíně. Já mám k ručním pracem velmi pozitivní vztah, protože moje dětství bylo provázeno ručními pracemi, kdy jsem se dívala pod ruku mé babičce, která mě potom naučila trpělivě plést, šít, háčkovat, a v podstatě mě to provází i do dnešního dne, kdy ve volných chvílích se v podstatě relaxuju nebo odpočívám tím, že vyrábím některé věci, jako je kabelka, vyrábím šperky, háčkuju brože a tak dále. A s potěšením jsem zaznamenala, že je mnoho žen i mužů, kteří se věnují nejrůznějším technikám. Zatím se předpokládá účast kolem 20 stánků s rukodělnými výrobky. Zaznamenávám zvýšený zájem mladých lidí o tyto ruční techniky, takže si myslím, že je určitě fajn, aby se tito lidé sešli v jednom místě, v jednom čase, předali si svoje zkušenosti, nabídli ke směně, případně k prodeji. Pokud se rukodělný bazar na Lochotíně setká s kladnou odezvou z řad veřejnosti, obvod bude v jeho pořádání dál pokračovat. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.